ultra hardcore na to nejtěžší obtížnost. Teď jsem stal akorát z postele a bylo tady tohle. Jo, můžete si myslet, že jsem to udělal já, ale tady mám redstone a ti si to rozkliknu. Co tam dělá kříž? A sakra, co tam dělá kříž? Co tam dělá kříž a sakra? No, to teď. Vezmu si určitě dalekohled a půjdeme se tady do naší základny. Hodně věcí se tady změnilo, ale máme tady základnu. Co tu tam je? Help. Neskákej dolů. Co to tam je na zemi? To nemůžu ukázat ani na YouTube. Jsou kapky teda kečup. Tyjo, takže asi se tam jdeme podívat. Tak. A už jsou tady otevřené dveře. Však tady nebyly. Za chvilku! Takže se tam dostaneme a uvidíme, co jak dál, jo? Už teda dlouho nevyšlo nějaké, chtěl jsem říct, že video, ale tyjo, help, neskákej dolů. Co? Tyjo, podívejte se. Že, ale já nevím. Tyjo, to ten kříž, tak jako... já nevím. Tak asi tam jdem, ne? Tady napíšu. Nekeci. Jo, tak. Tak, aha. Čo ono se stmívá, jdeme tam rychle, jo? Takže asi jdeme. Tyjo, jdeme dolů. Ty já se bojím, co tam bude meč, štít a jdeme tam. Co to je za zvuk? Slyšeli jste to? Doporučuji sluchátka si dát. Tyjo, to ještě vede někam, to je nějaká studna. Tyjo, co tam je? Tyjo, tam něco je, ale jak, ne, počkej. Ne, já tam nechci tam jít. Tam byly oči, dělej, padej, ne, ono mě to přitahuje, nebo co? Dělej, crafting table, dělej, jdi. Ty, ono mě to přitahuje, dělej, musíme jít, prostě, dělej, rychle, nezdržovat se, dělej, rychle, to nejde, sakra, rychle, už se stmívá, ty, co ta krev tady, teda kečup, rychle, jdi. Já jsem zavíral dveře, proč to zase otevřené, to je jedno, dělej, jdi se vyspat, tak. Máme tady druhý den, tak, půjdeme si zničit ten kečup, jasně tak, to a teď třeba kdyby tam něco bylo, jdem, prostě nemůžeme se bát, ale tak, dneska dolů, jdeme to zničit, prostě se toho nebojíme, samozřejmě, není se přece čeho bát. Tady toto. Tak. No tam byly ty oči, dělej, ne. Tady z toho nemám dobré místo. Takže